Teda, Bukre, to, jak jsi cvičil se ségrou, bylo fakt vtipný. Bude na tebe příšerně naštvaná. Ha, jak zjistíš, že jsem to byl já? Není. Jasnovidka. Donutil jsi mě čichat pod paží. A ty jsi mi ukradla reportáž. Musela jsem mít tuhle helmu kvůli tvýmu stavu. Je to vážný stav. Chceš pozornost? Ne, ne, pozornost. Ne, ne. Extrovi, zmlkněte. Počkat, počkat, zaznamenávám jasnovideckou aktivitu. Hádejte se. Není problém. Jsi skateboarding, kradoucí košile napodobující, všechno, co já říkající, z pana kopytu jednící. Bukre? Oh, zase zamrznul. To může znamenat jediné. Všechny ty hádky zapříčinují viskozitu v Bukrově spektrálním jasnovideckém poli. A ta se manifestuje katatonickým stavem uprostřed vizí. Nevím, co jste to řekl, ale můžete ho vyléčit. Ano. Postačí, když jeho vize pročistím. Ale kvůli tomu je musím odstranit. Ale jen dočasně, vidíte, doktore. Doufejme. Ale existuje jistá možnost, že... O ně přijde.